potomka svého rodu dosadím na tvůj trůn. Vždycky s ním všechno snášela. Oni se o štěstí i utrpení ve všem dělili na půl. Oni byli do značné míry hodně takovým vzorem, ideálem, aspoň tak se to píše v těch apokryfech. A všimněme si, že kostely svaté Anny jsou dost často v takových zvláštních místech, jako kde byla drsná práce. Uctívali svatou Annu a svatého Jakuba právě proto, že aby si byli věrní v těžkosti. Aby neutekli, protože nejenom ta práce, ale ten život tam byl drsný. Kloňte se před Bohem a přijměte požehnání. Bůh, radost a sláva všech svatých, ať je vždycky i vaší radostí a ať vám žehná. Ať vám dá sílu žít podle příkladu svatých, abyste věrně následovali Krista a sloužili bratřím, a ať vás na přímluvu svatých Jáchyma a Anny vysvobodí ze všeho zlého. Tu cestu domovu vždycky bych našel. A kdybych ve světě smutně se mýval, na téhle cestičce vždycky bych zpíval. Dnes máme tu čest i oslavit 200 let od založení osady Vysoký les. Máme příležitost seznámit se s knihou, která byla k této příležitosti vypravena. Sure.